V druhej polovici januára jsme s naším štábom navštívili súdružky a súdruhy, ktorí dočasne opustili svoje pracoviská a oddychujú na zaslúžené dovolenke v horském stredisku Brnenka. Chata je plně vybavená i pro fajčárov a vyzdobená mysliveckými úspěchy a zaraděními používaných našimi sovětskými bratmi. Mezi dovolenkármi jsou zasloužili pracovníci, laureáti štátnej ceny a riadu Klementa Gottwalda. Vlastně. Spolu s nimi se těší zo zimných radovánek i jejich radolestí budoucí pionieri, svazáci a členové strany. Horské krásné horské vzduch. Všichni súdruzi jsou vynikajícími lyžiármi a sportovcami všeho druhu, kteří dovedou ocenit i iných výborných sportovců. O stav perfektného sněhového povrchu se stará těžká technika. A u vleku pomáhají vybraní členové horské stráže. Aby našim vyznamenaným nič nechýbalo, pečují o nich vyškolení, vybraní profesionáli, kteří dokážou plnit jich jakékoliv túžby. Díky. A nervózní syn má hlad jak vlk. Meru, že jedený. Pojď, pojď tu radost. Radost. Například kulturní program populární hudby. A pre naše súdružky i diskuzní klub. I na dovolenke sú si súdruzi vedomi vážnosti závazku prebiehajúcich pätiatky a intenzívne nabierajú nových síl, aby po návratu na pracoviská mohli plniť plán na minimálnych 150%.